Od 1. července probíhá po celé České republice zbraňová amnestie. Jaký je o ní zájem v Pardubickém kraji, mi řekne tisková mluvčí pardubické policie Eva Maturová. Dobrý den. Dobrý den. Jaký je tedy ten zájem v Pardubicích a celkově v Pardubickém kraji? Nosí lidé zbraně? Tak největší zájem o navrácení zbraní nebo odevzdání a zlegalizování zbraní byl během 1. týdne zbraňové amnestie. Nicméně do včerejšího dne na oddělení policie v Pardubickém kraji lidé přinesli celkem 31 kusů zbraní a 274 kusů střeliva. Kde přesně lidé zbraně nacházejí? Jsou po půdách nebo to jsou nějaké používané zbraně? Tak máte pravdu, některé zbraně jsou nalezeny na půdách nebo jsou to nějaké kousky po dědečkovi, který, když to řeknu lidsky, a tak jak to skutečně je, třeba pytlačil, ten člověk si to chce nechat na památku, pověsit na zeď, v takovém případě si ta zbraň může znehodnotit a můžou to mít jako sběratelský kousek, ale jsou to i zbraně, které nacházejí lidé po lesích pomocí detektoru kovů. Máte mezi vybranými zbraněmi i nějaký speciální úlovek? Tak mezi ten speciální, jak říkáte vy, úlovek nebo raritu, kterou lidé přinesli, je hlaveň německého protiletadlového kanonu z druhé světové války. Jedná se o Flak 38 ráže 20 mm. Je to zbraň, která byla užívaná proti nízkoletícím letadlům a je to samočinná zbraň. Když někdo ještě doma zbraň má, protože amnestie ještě trvá, tak může ji přinést. Jaké jsou podmínky vůbec předání zbraně? Tak ten člověk, který doma najde zbraň a chce ji nějakým způsobem odevzdat nebo legalizovat, tak může přijít na kterékoliv oddělení, nejlépe oddělení zbraní a střeliva. Co se týká Pardubic, tak toto oddělení nalezne v ulici Pražské, ve Svitavách je to v ulici Purkyňova, na okresním ředitelství svitavské policie, co se týká Ústí nad Orlicí, tak tam je to ulice Letohradská a v Chrudimi Všehrdovo náměstí také budova okresního ředitelství bývalé. Policie. Co musí mít ten člověk sebou? Musí něco podepisovat, musí se nějak prokázat? Ten člověk přinese tu zbraň nebo střelivo, které chce odevzdat nebo legalizovat a musí mít sebou občanský průkaz. Vůbec nemusí uvádět, kde k té zbrani přišel, oč se jedná, kde to našel nebo kde ji získal, ale je zaevidován jako člověk, který odevzdává a ve chvíli, kdy ta zbraň potom jde na expertizu a vyjde najevo, že s ním byl spáchan nějaký trestný čin nebo pochází z nějaké trestné činnosti, potom toho člověka policisté kontaktují a pak už probíhají nějaké výslechy za účelem zjištění, odkud ta zbraň pochází. Dokdy mohou lidé odevzdávat zbraně a když je nějaká zbraň opravdu nebezpečná, tak mohou si pro ní přijet i samotní policisté? Tak zbraňová amnestie trvá půl roku, končí 31. prosince letošního roku a samozřejmě pokud někdo najde nějakou nevybuchlou munici, v žádném případě by s ní neměl sám manipulovat a nález takové munice oznámit policistům. Ani policisté z místně příslušných obvodních oddělení s takovými nálezama nemanipulují, je na místo přivolán pyrotechnik, který tu munici odborně zneškodní nebo zajistí a odveze na bezpečné místo, kde je zničena. Paní mluvčí, děkuji za rozhovor a mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou. To byla tisková mluvčí pardubické policie Eva Maturová.